bouřkou, když klesne tlak, tak to jsem na umření. No to a taky, co tam máš dál? Ty křečový žíly. Podívej se na moje. Gumový punčochy nosíš? Nosím. A na venol beriš? Beru. No tak. Tak dál. Nesu pivo. Někdo zavolá, platím, já otočím hlavu a už ji nedám zpátek. A celý se otočit můžeš, takhle? To jo. Tak neotáčej hlavu, otáčej se celý. No povídej. Nespím. Probudím se ve 4 ráno a už nezaberu. To je v tomhle věku normální a nespím od 3:30. Co dál? Klouby. Kolikrát nemůžu ani vstát. Ale vstaneš. No nakonec jo, pač musím. Tak si nestěžuj. Jsou lidi, co nevstanou. Pane doktore, vy všechno zlehčujete. Já nejlíp vím, jak mi je. Já už tady dlouho nebudu. Chceš lázně, Bedřichu? Nechci. To mi neudělalo dobře. Tak jeď k moři, zavři hospodu a jeď. Tam jsem byl předloni, tam trpím průjmama. Tak jeď do Tater. Já nesnáším výšky. Tak víš, kam jeď? Jeď do Pelhřimova. Prohlídni si krematorium. Ať víš, do čeho jdeš. Hm? Další!